tím během, abych řekl pravdě, tak tohle jsem nečekal, že by měla 13. běžecký čas a to, že sam kolem ní jsou dobré běžkyně z Německa, tak může to pro ní být výhoda, ale i nevýhoda. Asi pro ní by bylo lepší zvolit si svoje tempo a i kvůli střelbě a je prostě to, na co je zvyklá. Musíme poznamenat, že ze včerejšího závodu je v dnešní stíhačce řada zklamaných biatlonistek. Už byla řeč o 8. místě Hojny Šové z Polska. Musíme připomenout i Olgu Galičovou z Ruska. Ta dnes jede se startovním číslem 11. Nebo už zmiňovaná Kiril Eghofová se 16. s 9. Další norka Landheimová. To jsou všechno biatlonistky, které měly ambice na stupně vítězů, ale neuspěly. A dnes se mohou dočkat, musí však velmi přesně střílet a tím mazat náskok Gererové na prvním místě. S 45 už je na startu také připravena Lenka Šlechtová. Tak přejme jí, aby si tu svoji výchozí pozici trošku vylepšila a spravila si kuť, protože šampionát tímhle závodem nekončí, tak aby si holky trošku zvedly i sebevědomí a připravili se na další závody. Ano, přece po těch, můžeme říci, nečekaných, neúspěšných výsledcích české reprezentace realizační tým měl hodně práce, aby povzbudil nejen biatlonistky, ale i biatlonisty do dalšího pokračování šampionátu. Jak české reprezentantky, tak junioři očekávali lepší výsledek ze sprintu, ale mají stále ještě dostatek času všechno napravit a Michal Málek, trenér juniorek, stejně jako trenér juniorů Vlastimil Vávra, hodně včera večer povzbuzovali své týmy pro další průběh mistrovství světa. Jinak český tým má zde skvělé podmínky, musíme zmínit, že má k dispozici servisní tým od mužů a žen ze světového poháru, je zde německý ústřední servisman Müller, jenž pomáhá s přípravou lyží alespoň pro tyto závody, než odcestuje k dalšímu pokračování světového poháru do Spojených států amerických. A samozřejmě také Marian Málek, ten zde zůstane po celý průběh mistrovství světa. Viererová se blíží k první střelecké položce. Celkem biatlonistky během 7,5 kilometrů se zastaví na střelnici čtyřikrát, dvakrát budou střílet v leže, dvakrát ve stoje a opět musíme připomenout, každá chyba je potrestána trestním okruhem, který měří 150 metrů. No, před závodem, kdy probíhal nástřel, tak pofukoval vítr opět zprava jako včera, ale teďka zatím na střelnici je relativně klid, tak uvidíme, jestli děvčata budou muset reagovat a vracet nějaký cvaky, nebo jestli to je v pořádku. Teď jsme viděli zrovna, že tu korekci dělala, takže reagovala na vítr a vracela vlastně cvaky oproti nástřelu. To jsou ty zkušenosti, které se získávají na velkých závodech. Jirenová a její první střelecká položka a s jednou chybou. Alikinová během prvního kola smazala svou ztrátu o 10 vteřin, přijíždí na střelnici o 50 vteřin později a teď má v případě dobré přesné střelby možnost ještě více přiblížit se italské závodnici. Zde je Alexandra Alikinová, naprosto neznámá biatlonistka, která si však svým včerejším úspěchem už udělala trochu jméno. Naopak Švédka Andersonová, ta ztrácí v prvním běžeckém kole na tuto biatlonistku dalších 10 vteřin. Nadějevová a Nosumová z Norska, ty jsou na tom běžecky o něco lépe než Viererová. Jenže Alikinová také chybuje a půjde rovněž na trestné kolo. Stále by ten náskok Viererové měl být přibližně kolem jedné minuty. Počkáme si na přesný rozestup. Teď už je na střelnici i Andersenová, Nadějevová, Nosumová a přijíždí další Italka Rungal Viererová. Andersenová postavila svůj úspěch včera na velmi přesné střelbě. Teď Andersenová znovu kosí terče skvělým způsobem. Andersenová za nula.
Vypadá to, že opravdu její výsledky, jak na střelnici, tak samozřejmě v běhu nejsou náhodné a že ta střelba vypadala velmi jistě a to předváděla i včera. Andersenová na druhém místě, Heine nakrátko, Alikinová, jak už bylo zmíněno, je na tom běžecky lépe. Dá se očekávat, že se dostane před Andersenovou a stává se hned při výjezdu do dalšího kola. Ta ztráta je u obou biatlonistek o 10 vteřin menší přibližně než na startu. Další střelby, Vigneronová z Francie, výborně. Tak francouzsky zatím je to od nich velmi dobrý a i včera vlastně i v té rychlosti sice trošku zaostávala Vigneronová, ale dneska je to zatím dobrý pro ně. Landheimová udělala 3 chyby, nejrychlejší běžkyně sprintu. Teď půjde na trestné kolo a tam se trvá pěkně dlouho. Ta se nebude posouvat směrem vzhůru, ale na střelnici už je nyní Jitka Landová a přichází také přijíždí Eva Puškarčíková. Jitka Landová a její první střelecká zastávka na střelnici. Ještě jedna rána pro Jitku Landovou, je to dobré. Jitka Landová bez trestného kola, bude zde posun v průběžných výsledcích. Tak je to dobrý, každá položka taková se bude počítat a Jitka to zvládla ten začátek dobře, což je pro její psychiku a pro to, aby se v tom závodě mohla pokračovat v hlavě v pořádku, nebo aby ten závod probíhal pro ní dobře, tak nasadila dobře. Také Eva Puškarčíková, to jste postřehli, studentka sportovního gymnázia v Jablonci nad Nisou a svěřenkyně Gabriely Soukalové, bývalé olympijské medailistky. Měla čistou střelbu, pokračuje závodem bez stresného kola. Kytka dokázala i 10 vteřin snížit svoji ztrátu a je to dobrý. Takže když by takhle na té stranici pokračovala dál, bude to dobrý. Eva Puškarčíková na 23. místě. To dobrý, holky zatím oproti včerejšku si vypadá, že si chtějí zlepšit chuť a zatím bezchybná střelba, což je dobrý. Na střelnici a další biatlonistky, včetně Lenky Šlechtové. Lenka Šlechtová se zatím vede také velmi dobře, ale už je tam jedna nepřesnost. Zpět k čelu závodu, zatím největší skok v průběžných výsledcích udělala Innerhoferová z Rakouska se startovým číslem 15, poskočila na 7. místo, velmi dobře rozjela závod i ruská Galičová z 11. místa na 6. příčku a Vigneronová jede se startovým číslem 7 a je momentálně na 4. místě. Zde je však vítězka včerejšího sprintu. Jirerová jenž dlouho váhala, jestli se bude věnovat biatlonu nebo klasickému hladkému lyžování, ale ve 14 letech se rozhodla a nechala se zlákat k přestupu do Anterselvy, kde je nyní její domácí tým. Zatím to vypadá, že se rozhodla velmi dobře a takovýhle výsledky musí jenom podpořit v tom, že udělala dobře a může pokračovat ve své kariéře dál. Jirerová znovu na stadionu má před sebou druhou střeleckou položku. Opět připomínáme, její náskok byl 52 vteřin na Švédku Andersonovou a 53 vteřin na Rusku Alikinovou, ale ve druhém kole se to změnilo. Přece jen Alikinová je rychlejší než Andersonová. Na posledním mezičase už Alikinová byla o 8 vteřin před švédskou biatlonistkou. Je to jasné, Švédka bude muset i nadále střídat velmi přesně, aby se udržela na předních pozicích. Jinak za touto trojicí už je poměrně velký odstup. 30 vteřin francouzský Vigneronová. Tak uvidíme, Švédka Andersonová, opravdu i ten včerejší výkon byl podpořen hlavně na té části střelecké, takže ta se asi opírá o tuhle dobrou střelbu a
uvidíme, jak se s tím holky budou pasovat dál. Po první střelbě Lenka Šlechtová 43. Monika Vítková si polepšila, ta je na 47. místě. Ale teď druhá střelecká položka a Italka Viererová. Znovu jeden trestní okruh, opět Viererová udrží první místo, to je jasné, to je zřejmé, ale Alikinová a Andersonová dostávají znovu příležitost snížit svou ztrátu na tuto biatlonistku. Jinak nejrychlejší střelkyní první položky byla Francouzka Parisová. Viererová měla druhý nejrychlejší čas za 28 vteřin. Znovu vynikající střelecký čas. Alikinová z Ruska. Viererová už má odkrouženo trestné kolo a Alikinová by se mohla dostat na dohled italské biatlonistce. Stalo se tak. Alikinová zastřílela za nulu a bude se přibližovat italské biatlonistce. Souboj o první místo se dramatizuje. Tak aspoň závod začal být trošku dramatický pro diváka a tohle byla položka, která splňovala ty nejvyšší kvality. 18 vteřin a 3 desetiny ztrácí Ruska na italskou mistrní světa ze sprintu. Zde je Andersonová, ta už udělala však dvě chyby na střelnici. Andersonová se bude propadat, naopak šanci dostává Viněrounová a Nortanosumová. Výborně Norka i Francouzská při druhé střelbě. Simová za nula, Viněrounová odkládá poslední ránu, neudělala dobře. Tak tady byla ta chyba, to je to, když závodník začne trošku přemýšlet a tam stačí opravdu výpadek, to jsou desetinky vteřiny a člověk tam potom udělá chybu, kterou by neměl udělat, ale to jsou takový ty drobnosti. Zřejmě jste postřehli, Němka Dahlmajerová zastřílela výborně druhou položku velmi rychle a s vysokým startovním číslem 14 míří také výš v průběžném hodnocení. Znovu na střelnici Jitka Landová. Jitka Landová musela reagovat na lehký vítr po první nepřesnosti, udělala dobře, další rány jsou přesnější. Jitka Landová, dvě trestná kola, tentokrát se žádný posun nebude konat. Po druhé střelbě, tedy první Viererová, Alikinová na druhém místě se ztrátou 18 vteřin, Nosumová třetí, ta ztrácí už více, 1 minutu 13 vteřin, Egofová se s 16 se dostává do boje u medaile, zaostává o 10 vteřin za svoji kolegyní Nosumovou. Tady v akci znovu Puškarčíková, česká reprezentantka, ta střílí zatím velmi dobře. Ještě jedna rána a je to znovu nula, Puškarčíková. Výborně, Eva Puškarčíková pokračuje závodem bez trestného kola a opět se bude udržovat alespoň na dohled té první dvacítky. Možná se teď po své přesné střelecké položce dostane i do první dvacítky.